Nedávno jsem řešil následující problém. Mám statickou stránku, potřebuji ji dostat na web. A chci si být jistý, že když se na ní podívá z nenadání milion lidí, takže to nespadne. To znamená, není to jenom na jednom serveru. A zároveň bych to nejradši měl zdarma. A nakonec mi vyšlo, že nejjednodušší způsob je dát to na App Engine. A tímhle videem chci ukázat, jak na to jít a jak to udělat během asi 5 minut. Začnu tím, že si nainstaluju App Engine SDK. Já už jsem tady na stránce App Engineu, ale tu jsem našel asi před 5 sekundami tímhle způsobem. Na této stránce najdete spoustu tutoriálů, článků a dalších zdrojů. Nicméně my půjdeme rovnou do Downloads a tady si stáhneme takzvaný App Engine Launcher, který zároveň obsahuje SDKčko. Můžeme si vybrat mezi 3 programovacími jazyky, které vidíte: Go, Java, Python. Já sáhnu po Pythonu, ale chci jenom říct, že to, co udělám, by se dalo udělat i v Go, i v Javě. Velmi podobně. Na stahování a instalaci jste se asi koukat nechtěli, to zvládnete sami, takže skok dopředu a máme nainstalováno a stačí spustit App Engine Launcher a vidíte, že to je jednoduchá aplikace, kde si můžete přidávat projekty, které vám potom běží na localhostu a když jste s nějakým projektem spokojený nebo si ho chcete vyzkoušet přímo už na platformě App Engineu, to znamená tam venku, tak si tady kliknete na tlačítko Deploy. Vytvoření nového projektu je otázka kliknutí na plusko a vymyšlení názvu. A spuštění projektu je otázka kliknutí na Run. A když si chcete zkontrolovat, jak běží ta aplikace na localhostu, tak kliknete akorát na Browse. Tady vidíte, že App Engine nám udělal nějakou Hello World aplikaci, tak se na ní pojďme podívat, jak vypadá. V případě Pythonu udělá App Engine 4 soubory. 3 z nich nás nezajímají. Jediné, co nás zajímá, je AppYAML. A AppYAML je konfigurační soubor, který nám říká, jak se ta aplikace jmenuje, v jaké je verzi a tak dál. Ale co nás zajímá zase jediný, jsou handlers. Handlers říkají App Engineu, když uživatel přijde na tohle URL, tohle udělej. Příklad handleru je tadyhle favicon ico, když člověk přijde na naši doménu /favicon.ico, podívej se po statickém souboru favicon ico a ten nabídni. Další typ handleru je script. V tomhle případě, pokud to není favicon ico, tak jakýkoliv další URL obsluhuje tady tenhle script main app a main app s tím něco udělá, v našem případě zobrazí Hello World. Protože nám jde o statickou aplikaci, tak můžeme veselé mazat. My bychom rádi vytvořili podadresář, který se bude jmenovat třeba static, a do toho nahrajeme HTML soubory, CSS soubory, úplně klasicky tak, jako bychom je nahráli na FTP server, a řekneme App Engineu, pokud přijde člověk na tuhle stránku, na tenhle web, prostě mu nabídni ty soubory, které jsou v tom adresáři static. Nic jiného nedělej. Tak pojďme na to, uděláme pokud URL je takováhle, nabídni adresář, který se bude jmenovat static. To je všechno. Teď bychom možná mohli ten adresář static vytvořit, takže na to pojďme tím nejprimitivnějším způsobem a do toho adresáře uděláme index.html, takže static index.html, a protože se mi nechce psát, tak napíšu jenom ahoj. Tak máme stránku, zdá se. Pojďme to vyzkoušet. Pokud dám localhost index.html, bude tam ahoj. Tak index.html nám funguje, tím pádem od této chvíle cokoliv nahrajeme do adresáře static, bude fungovat jako normální statická stránka. CSS soubory, obrázky, cokoliv. Možná by se nám líbilo, kdyby
člověk, stejně jako třeba u Apache se to dá nastavit, nebo jakéhokoliv v podstatě dalšího serveru, když člověk přijde na localhost lomeno, tak aby mu to nabídlo to index.html. Takže jak bychom to udělali tady v tom APIAMLu, v tom konfiguráku? Máme tady handlery, jenom dva. První říká, pokud URL je přesně favicon.ico, potom ukáž tady tenhle statický soubor favicon.ico. Druhý a poslední je, pokud URL odpovídá tady tomuhle regulárnímu výrazu, potom použij adresář, podadresář, static. Co my můžeme udělat je říct App Engineu, že pokud to URL odpovídá tady tomuhle lomítku a ničemu jinému, tak nabídni tenhle soubor, který jsme nazvali index.html. A ještě musíme dodat tady tohle, na to teďka nebudeme koukat. No, a tady pak nám to funguje. Funguje. Takže od této chvíle cokoliv, ať už napíšeme index.html, nebo napíšeme jenom localhost, tak se nám zobrazí index.html. Takže náš úžasný web ahoj funguje dobře na localhostu. Kdybychom ho dali teďka na internet, tak bude fungovat i na internetu. Stačí tedy zmáčknout na to deploy v podstatě. Velká výhoda App Engineu je to, že kdyby naše úžasná ahoj stránka začala být extrémně virální a populární a měla by miliony návštěvníků denně, App Engine to utáhne. Jedna stránka, která mi už takhle funguje na App Engineu a je statická, i když tak možná nevypadá, je tmzns.com. Takže to, co tady vidíte, vidíte, že to je na vlastní doméně, ale je to App Engine a je to statická stránka. Funguje to výborně, je to rychlý a ještě se mi nestalo, že by to krachlo nebo že by se to jenom třeba zpomalovalo tím, že je tam moc lidí. App Engine má kvóty, pod které když se vlezete, tak máte používání zdarma. Tady někde by měl být odkaz na ty kvóty a pokud by vám ty kvóty nestačily, tak teď by tady někde měl být odkaz na to, kolik stojí jednotlivé jednotky CPU a tak dál. Nutno říct, že v českých poměrech jsem se ještě nesetkal s tím, že by někdo za statický web na App Engineu platil. To je všechno. Pokud máte dotazy, ptejte se, já na ně odpovím, buď to videem nebo jinak. A pokud máte nápady, o čem bych mohl mluvit dál, já jich mám dost, ale kdybyste měli nějaké lepší, tak posílejte taky.